tady v Rostěnicích. Já děkuji Davidovi, děkuji taky srdečné Oceánace a Pokudník moc příjemnou spolupráci. Dámy a pánové, velmi rád, Pěr, nechte se možná překvapit, protože pravdou je, jak už jsme to dneska nakoukli, že ten fotbalový šampionát Euro 2016 je před námi a ta Evropa se dneska sjela i v Rostěnicích. Takže to všem těmto zemím a týmům, které na Euro se od pátku potkají, stejně jde dobře jako dnes nám tady, ať už je to domácí France, Austria, Switzerland, Germany, Poland, Rumunia, Russia, Ukrajina, Estonia, Latvia, Croatia, Serbia, South Africa, tak to nebude Etiopia, Hungary, Slovakia, Netherlands a Belgium. A já doufám, že na Euro, ale stejně hlavně dneska tady v Rostěnicích na Polník dnu Bednar jsme všichni byli šampioni. Mějte se krásně a zase někdy se žlutý vyborci Bednar a zelenými traktory John Deere nashledanou. Mimochodem John Deere Tour a jízdy John Deere začínají právě teď úderem 14. Doufám, že jste se do nich přihlásili. Mějte se moc hezky, šťastnou cestu domů. Od mikrofonu vám ještě jednou děkuji Zbyněk Loucký a ahoj!